Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u magazínu Regionální televize TVS z Hodonína. Začneme ho zprávou určenou především hokejovým fanouškům. Zimní stadion v Hodoníně dostane nové jméno. Sešli se kvůli tomu zastupitelé na mimořádném zasedání. Václava Nedomanského zná asi každý hokejový fanoušek v republice. Jelikož jde o hodonínského rodáka, platí to pro Hodonín o to více. Jméno tohoto excelentního střelce a mnohonásobného medailisty z olympijských her i mistrovství světa navrhla využít předsedkyně místního hokejového klubu Jana Gajošová k přejmenování hodonínského zimního stadionu. Jak připomněla, nešlo o nový nápad, který by se zrodil až teď. Neudálo se to rychle, tady tato myšlenka de facto vznikla již před cirka 10 lety, když se vlastně zrekonstruoval zimní stadion v Hodoníně. Bohužel k tomu nedošlo. Myšlenka zaujala dostatek zastupitelů, aby se mohli sejít téměř uprostřed prázdnin na mimořádném zasedání. Z celkového počtu 31 jich dorazilo v úterý odpoledne 22. Ne všichni byli pro, ale přesto byla volba poměrně jednoznačná a dodnes používaný název Teza Arena může počítat poslední dny své existence. Jsem spokojená, chtěla bych vám k tomu říct, tak jak jsem dneska poděkovala všem zastupitelům. Já respektuji to, že nemusí všichni souhlasit, každý člověk může mít svůj názor, žijeme v demokracii, takže všem, kteří přišli a řekli ten svůj názor tady, děkuji taky. Za ty s jiným názorem promluvila zastupitelka Eva Dřímalová. Připomněla, že Václav Nedomanský se za života o Hodonín nezajímal a nemá ve městě žádné zásluhy. Když už by stadion měl nést jméno konkrétního hokejisty, doporučovala raději Jiřího Macelise, který v Hodoníně strávil část své kariéry a také zde dožil. Na hlasování to ale nemělo velký vliv. Přejmenování na zimní stadion Václava Nedomanského podpořilo 19 zastupitelů. Jeden nehlasoval a dva se zdrželi. My jsme dneska nerozhodovali o tom, jaké zásluhy pro Hodonín, jo? To bych chtěla jako říct. To je prvořadé. My jsme rozhodovali o rodákovi. Tak jak říkám, že Hodonín má Masaryka, tak má Hodonín rodáka i pana Nedomanského. Jak na závěr zasedání uvedla Jana Gajošová, Václav Nedomanský o aktuálním plánu na přejmenování už od začátku věděl a je jim poctěn. Navíc kvůli tomu brzy přijede do Hodonína osobně. A následně jsme se dohodli, že bychom ho chtěli pozvat do Hodonína 16. srpna, kdy vlastně odehrajeme benefiční zápas Drtičí Hodoní versus reprezentace České republiky veteránů. Slavný hokejista se v Hodoníně narodil, ale největších úspěchů dosáhl v době, kdy už ve městě nežil. Dodnes drží rekordy v počtu vstřelených branek za reprezentaci. Po své emigraci do zámoří pokračoval v hokejové kariéře v NHL. Momentálně pracuje jako scout v Nashvilleu. Více turistů z dalekého Japonska by mohla znamenat smlouva o spolupráci Hodonína s prefekturou Ōita, nacházející se na ostrově Kjúšú. V týdnu Hodonínsko navštívila delegace. Z dalekého ostrova Kjúšú v Japonsku přiletěla do Hodonína delegace 18 zástupců cestovního ruchu. Poznávali město i okolí. V prefektuře funguje asociace česko-japonského přátelství, která chce prohloubit spolupráci s Českou republikou v konkrétním regionu. Hodonín má velkou šanci. Já sám jsem se dozvěděl o Hodoníně od paní Věry Čáslavské, od paní Kristýny Kopáčkové, které nám představili město Hodonín jako krásné moravské lázeňské město. A to je hlavní důvod, proč jsme se sem vypravili. Prefekturu Ōita totiž lázeňství s Hodonínem spojuje. Má jedny z nejpůsobivějších lázní v zemi, parní lázně Mushu, které obklopuje krásná příroda. Právě proto vidí v Hodonínsku možného partnera. K podpisu smlouvy ale zatím nedošlo. Oni samozřejmě z hlediska svých jaksi je svého vnímání světa, tak nejsou lidé, kteří by okamžitě podepsali nějakou smlouvu, chtějí ten kraj poznat a mít co nejvíce informací a na základě toho se potom rozhodnou. Delegace si prohlédla samozřejmě hodonínské lázně, ale také například Čejkovickou tvrz. Nešlo navíc o první návštěvu regionu a zřejmě ani poslední. Japonci chtějí Hodonínsko skutečně dobře poznat. My jsme teprve na začátku tohoto jednání, ale pro nás je opravdu nosný bod právě to lázeňství, které pro naši prefekturu je velmi příznačné a tam bychom asi chtěli začít.
O tom, že si zástupci Hodonína a prefektury Ojta padli do oka, svědčilo i množství darů, které jim na hodonínské radnici prošlo rukama. Jejich předávání nebralo konce i proto, že cizinci si chtěli každý dárek i s obdarovaným vyfotit. Japonci přivezli například keramiku specifickou pro jejich region, rýžovou pálenku nebo vyšívanou látku, jakou od nich dostala i Věra Čáslavská. Odvezli si na oplátku slivovici nebo knihu o krojích Hodonínska. A věřím, že by mohlo dojít k té spolupráci do budoucna a samozřejmě tím pádem by se mohlo přijíždět více turistů z Japonska. O turisty jde i proto, že v případě podpisu smlouvy by se Hodonín mohl dostat do nabídky japonských cestovních katalogů jako příjemná turistická lázeňská destinace s krásnou okolní přírodou a zajímavým folklorem. S jeho ukázkou se mohla delegace seznámit i na radnici, kde je přivítali krojovaní. Japonci byli prostředím nadšení, i když kus republiky už poznali. Asociace česko-japonského přátelství dřív spolupracovala spíš na akcích v Praze a jiných větších městech v Čechách. Jako nová je teď základní škola Vančurova v Hodoníně. Po zateplení září čerstvými barvami. Na dalších školách práce právě v těchto dnech pokračují. Rekonstrukce za téměř 25 milionů korun se dočkala základní škola Vančurova v Hodoníně. Zateplení obvodového pláště neboli snížení energetické náročnosti začalo v srpnu minulého roku a nyní už je hotovo. Dělníci se ale brzy do školy vrátí. V nejbližší době začne oprava tamního sportovního hřiště. To dostane úplně nový umělý povrch. Radnice čeká už jenom na vyjádření regionálního operačního programu Jihovýchod, aby mohla vypsat výběrové řízení na dodavatele. Operační program na tuto akci věnoval dotaci ve výši necelých 2 milionů korun, což tvoří 66% celkových nákladů. Zbytek zaplatí z rozpočtu město Hodonín. Hřiště bude využívat jak základní škola, školní družina, školní klub a mateřská škola, která se nachází v blízkosti, ale také bude běžně přístupné veřejnosti a nabídne možnost volnočasovým aktivitám mládeže a pořádání školních sportovních akcí. I na dalších školách v Hodoníně ale začaly nebo brzy začnou opravy. Obyvatelé už například mohli zaznamenat u školy na Mírovém náměstí změny na střeše. V těchto dnech dělníci odstraňují krytinu. Ve stejné budově začne také výměna oken. Základní škola Vrchlického zase dostane v nejbližší době novou fasádu. To byla poslední zpráva z Hodonína. Na další se můžete těšit v premiéře opět další úterý a pátek. Těším se na viděnou.